Ahojky, vítejte u tohohle videa a já vás zdravím. Zdravím vás vlastně úplně poprvé, je tohleto i moje první video, takže vás vítám na mém kanále. A čemu se vlastně budu tady věnovat? Jsem teda nastávající maminka, zároveň teda moje profese je výživová poradkyně, trenérka a s tím, že jedu nějaký takový ten lifestyle. Takže to bude spíš něco na takovýhle koncept, takže počítejte s tím, že to bude hlavně o tom mateřství, o miminku, jsem prvorodička, takže vlastně o prvním miminku a o výživě a stravě a celkově zdravém životním stylu jako takovým. Takže pokud budete chtít mít s tím co dočinění, nebo vás zrovna třeba by tady to inspirovalo, pak třeba dávat se dohromady po těhotenství, to bude taky určitě tady téma, a celkový nějaký zžití s tím miminkem, tak budu ráda určitě za odběr. A asi přejdem teda k prvnímu videu, který jsem zvolila tematicky ke svému taky týdnu, protože už je to jenom cca měsíc do termínu a je čas tady zabalit si pořádně už tu tašku do té porodnice a takže se to tady společně ukážeme. Můžeme se teda asi do toho pustit. Mám prozatím takovouhle tašku, kde mám vlastní věci pro sebe primárně a pak tady jsou věci za mnou, co vidíte, tak to bude vlastně pro miminko, to dám do další tašky. Ještě musím vymyslet do jaký, asi mi to tak nějak jako úplně jedno, nehrotím to. Nepotřebuji žádnou mambek a takhle. Neříkám, že to je hezký, ale pro mě to je třeba úplně zbytečná investice, když vím, že bych to využila třeba jenom k porodu. Takže mám teda tady, začnu asi s taškou pro mě, kde teda, když šáhnu nahoru, tak tu vidím takhle pantoflíčky. Ty vlastně psaly i v rámci toho, co bylo na seznamu mojí porodnici. Já teda budu rodit tady v Písku, kde ty vlastně přístupy a podobně by měly se mnou rezonovat, což mám jako docela štěstí, když to tak řeknu, jelikož bylo nějaký špatný přístup, tak bych nebyla vůbec proti tomu si někam dojet, ale jelikož tady fakt je spoustu kladných nějakých názorů a podobně, ty praktiky, co tu jakoby k čemu se naklání, tomu, že chtějí spíše spontánní porody, je tu třeba, není tu ani tolik procent jako epizotomie, nástřihů, takže vůči tomu jsem to taky vybírala, protože vlastně to se mnou nějakým způsobem souznilo, takže jsem moc ráda, že máme tady v Písku v rámci možností, asi nemůžu ještě teď soudit, nemám žádnou zkušenost, tak skvělou porodnici, takže doufám, že to taky bude. Takže teda pantofličky. Ty vlastně jsou do sprch, tak i do pokojíčku, nebo na ten sál. A je tam zima, takže pantofle must have asi. Zároveň tu teda vidím rovnou poporodní kalhotky. Mám tady ty od Bally, to je jedno. Tak tady mám tady ty kalhotky. Počítejte s tím, že pokud budete rodit, tak budete nosit normální kalhotky. Jsou tady ty poporodní, takže určitě asi taky základ toho, co tam jako mít. Pokud vám třeba neposkytne teda vaše porodnice, to je taky možnost. To se musíte kouknout na ten seznam toho, co vám tam píšou a co případně poskytují. Vím, že třeba někdy to poskytují, někdy ne. Teď si nejsem jistá, jestli to poskytovali u mě, myslím si, že tam ani psané nebylo, tak si to radši pro jistotu vezmu, kdyby náhodou, tak to zůstane v tašce. Pak tady mám teda poporodní vložky, mám tady od Canpol Babies a uvidím, snad mi sednou, jsou to teda poporodní ty velké vložky, nejsou to normální vložky na menstruaci, takže je to určitě potřeba, jelikož samozřejmě nevím, jak moc budu zraněná či ne, jestli tam bude nástřih nebo ne, ale tohle je taky určitě potřeba. Nedávejte na názory toho, že třeba krvácet moc nebudete nebo budete tam mít jatka, jelikož fakt každý porod je úplně jiný, takže se úplně nepřizpůsobujte názorům druhým v tomhletom, zrovna když je to tak individuální. Pak tady mám vlastně další takovýhle balíček, kde mám zase
vložky poporodní a i vložky do podprsenky, na prsa, jelikož samozřejmě to mlíčko pak uniká a podobně, takže je to potřeba s tím, že nebo potřeba aspoň takhle mezi ty lidi, ale pak do toho 6 nedělí doporučuji třeba i z toho, co jsem načerpala i od předporodního kurzu a podobně jiných nějakých lidí, tak je spíš potřeba větra, takže se nebojte v tom 6 nedělí nechat ty prsa třeba jenom pod tou košilkou i spodek stejně, aby fakt tam proudil ten vzduch, aby se to co nejlépe zahojilo a zároveň ty prsa taky jsou dost náchylný k tomu, aby tam byly nějaký záněty a podobně, takže je potřeba, aby to dýchalo. Pak tu mám takhle úplně obyčejný, jenom prázdný sáčky, jelikož je to potřeba taky na špinavý prádlo. Nebudu to tam házet jen tak jako do tašky, takže nějakou tašku igiletovou nebo tady klidně nějaký sáčky, to je jedno. Takovýhle zase větší balíček s tím, že tam mám teda košilky, obyčejný dvoje a jednu kojící. Pak tam mám spodní prádlo, který tam bylo psaný přímo i na mém seznamu u té porodnice, aby bylo vyšší s vyšším pasem, takže to jsem si vzala. Jedny teplý ponožky a jedna kojící. Takhle rovnou ukážu. S tím, že tady ta kojící košilka, takováhle moc pěkná, zároveň moc se mi líbila. Takhle se to jenom rozepne a vlastně můžete kojit. Tak, s tím, že tohle je z Astratexu. Když byste chtěli, tak vám hodím odkaz do popisku videa. Cenově vycházela asi kolem 1500, je to trošku dražší, protože jsem toho nebrala taky moc, ale zároveň já jsem měla z druhé ruky takhle možnost, takže jsem to brala z druhé ruky, nepoužitá, že špatně seděla, takže jsem to neváhala, když jsem to viděla, když jsem ji zrovna viděla na Astratexu, byla asi jediná taková kojící, co se mi líbila, takže jsem to hned popadla po Vintedu a brala. Pak jsem se tady vzala takovouhle s rozepínáním vepředu až dolů. Oni si taky žádali právě na těch stránkách u té porodnice, že by bylo fajn, kdyby tam byla pro ně, je to usnadňující, že člověk jenom vyhrne, pak samozřejmě při bondingu se takhle jenom rozepne ta vrchní část, to miminko se položí třeba na bříško nebo na hruď a je to jednodušší a zároveň je docela pěkná, takže tak, tahle teda ze Sheinu, nesuďte, neobjednávám tam moc často, ale tyhle ty věci jsou takový, že jsou fakt jenom v určitých situacích a já zrovna nejsem košilkový typ, takže nechtělo se mi úplně do toho investovat bohu jakou částku a když vím, že mi to bude tady ležet minimálně do druhého porodu, takže asi tak. Samozřejmě jsem nechtěla stěžovat nějaký přístup, jsou tam nějaké kontroly, takže pro mě samozřejmě bude jednodušší to vyhrnout, než kdybych tam měla třeba nějaký kraťásky a podobně. Nechci to zase znepříjemňovat tomu personálu. Tak tady mám teda jednu kojící podprsenku. Tak a je teda úplně super. Taky úplně na stejném principu a je z HMK. Materiál úplně skvělý, příjemný, fakt skvělý. Možná si pak, když beru teda jenom jednu, protože zase nevím, jestli budu kojit, ale samozřejmě chci. S tím, že nikdy nevím, takže jsem si jenom zatím jednu, případně dokoupím podle potřeby. Naštěstí dneska už je ta doba, že to člověku fakt přijde rychle, takže se toho úplně nebojím. Tak, tu mám teda už jednu takovou, jak by možná někdo nazval, odvážnější, včetně mýho přítele. Ale já se prostě chci cítit jednoduše dobře, jsem furt mladá, což neznamená, že nemůžete tohleto nosit ve 40 vůbec, to jako nic proti, jenom furt se chci cítit hezká a pro můj komfort, pro můj pocit po tom porodu, kdy člověk úplně není, jak to říct, fresh, tak když tomu budu pomůžu aspoň nějakým oblečením, v kterém se budu cítit dobře, proč ne. Takže takováhle košilka, moc pěkná. Tu třeba můžu využít i potom.
A je teda taky zeštíjen. Pak využijte, mám tam ještě jedny teplý ponožky a ty vysoké kalhotky s vysokým pasem. Vysoké kalhotky s vysokým pasem. No. Tam teda mám ručníky. Mám tam jeden velký a jeden střední, jeden malinký. Neměli byste si samozřejmě jako doma, jestli teda pokud to každý, jako proti gustu žádný disputát, ale já si třeba taky používám na obličej něco jiného než na tělo, protože mi to prostě nejde. Tak, jeden tam mám na spodek, který sám o sobě bude chtít větší péči, takže ten jeden ručník bude jenom na spodní část, zbytek bude na to tělíčko, pak ještě zvlášť i na prsa, protože jsou docela citliví na nějaký záněty a podobně, takže taky se to úplně nedoporučuje kort ze spodku přinášet na vršek a podobně. Takže jenom takhle v rámci té hygieny si to právě rozdělují ty ručníky. Takže bych ty 3 určitě doporučila minimálně. Ještě tam možná hodím nějaký maličkej na ten obličej a toče. Nějakých formalit. Tak tu mám takhle desky, ve kterých mám vlastně deníček mateřský, těhotenský. Takže tady mám vlastně těhotenský deníček. Pak tam mám prohlášení o otcovství, pokud nejste vlastně vdaný, tak je potřeba mít tady ten vlastně souhlas o prohlášení narození dítěte, kde tady si vlastně staráte na městském úřadě a tam se rozhodnete, jestli chcete mít vlastně příjmení svoje nebo toho otce. Pokud byste právě si proto nedošli, tak by vlastně měla automaticky vaše příjmení nepřítelovo. Takže na to je pozor taky potřeba si dát. S tím, že teda pak ještě tam přihodím porodní plán, ten musím ještě dotisknout. A mám tam vlastně svůj i rodný list, tak to je v rámci té dokumentace. Tu mám vlastně takovouhle kosmetickou taštičku, ve který mám teda krém na bradavky, mám ho od Medely. Pak tam mám teda takhle přelitý šampon a kondicionér, hřeben. Pak tam mám teda tamponky na odličování vodu a v ledu krém na obličej, protože si určitě budu chtít potom namazat, protože doslova to bude životní výkon, takže si myslím, že kožce to dá taky zabrat. Tam mám teda lesk Nartilu a neparfumovaný vlastně sprcháč. Pak takovouhle miniatérku Sebamedu na intimní hygienu, taky neparfumovaný. Potřeba samozřejmě zvýšená hygiena vůči tomu porodu. Takže tam mám pak i takhle. To je vlastně pokud budete chodit na záchod, na velkou, na malou, ať nemusíte furt chodit do sprchy, tak vezmete, doplníte tou vodou a uděláte takhle přímo hned po tom daném výkonu. Kapesníky 3. Místo teda toaleťáku, někdy píše toaleťák, já jsem si vzala takhle kapesníky, radši vícero. Vlastně v podstatě z toho všechno. Ještě tam přidám župan, že ten mám ještě pověšený v koupelně. Vrtáček, pastu samozřejmě, nabíječku, sluchátka, to všechno na poslední takhle. Už tu chvíli tam přidám. Ještě jídlo, nějaký kapsičky ovocný, tyčinky. Ale je to potřeba vůči energii, samozřejmě ten porod je hodně energeticky náročný. Je to fakt výkon, a teď nebudu ani už uvádět úplně přesný počet kalorií, kolik se tam udávalo, že člověk u toho spálí. Ale takže určitě se nebojte podpořit ten výkon tím, že dodáte tu energii, jelikož tam je fakt na místě. Nějaký pití, vodu, pítko, aby bylo s tou sací. Prý je to lepší, takže to si vezmu a v podstatě to asi bude všechno. Pokud by vás určitě ještě něco napadlo, co vám třeba fakt jako nemohlo chybět v tom seznamu, tak mi to klidně napište, já budu určitě ráda. Tam teda mimo tom mám i pak takhle věci pro miminko. Mám takový látkový látkový pleny. Pak tu mast na prdílku a určitě neplánuju zatím dávat miminku do koupele nějakou, nebo umývat ho celkově nějakým sprcháčem, jakož mi to přijde úplně zbytečný a to tělíčko je tak křehký a ta kůže, ta bariéra je tak náchylná, že
tam asi fakt potřeba není a z těch informací jsem se dozvěděla, tak neplánuju to maximálně, měla třeba přebytek mlíka, tak vyliju třeba do vany nebo dám nějaký bylinky a podobně do té vaničky. Ale takhle nic úplně kupovaného bych nechtěla teď ze začátku dávat. Tím, že beru do té porodnice teda ještě mimo to odsávačku, kdyby případně se mi nerozjela laktace, tak jenom takový nástroj, teď nevím, jestli to mají započení i v té nemocnici, ale pro jistotu. Pak tam budeme brát teda ještě kolostrum, který sbírám, což je vlastně takový předchůdce mateřského mlíka. To případně beru v případě toho, že by třeba ten porod byl nějaký náročnější, nespustí se mlíko císařský řez, nespustí se třeba hned mlíko, nebo člověk prostě je ve stresu z toho jiného prostředí, udělá to svoje a nechce, aby to miminko bylo hned dokrmované nějakýma umělýma mlíkama, když já mám tu možnost tohle poskytnout, což si myslím, že ta nejlepší forma. Takže pak beru ještě zkumavky s tím lezivem. Pak teda ještě pro miminko tam mám vlhčený ubrusky, ještě předtím, než jsem měla takovýhle názor, takže úplně nevím, jestli nebudu utírat fakt jenom vodou. Ale mám je tu odsávačku, jak jsem říkala. Pleny balení, jedno tamhle jedničkový a pak oblečení takhle pro holčičku naší. Mám tam teda rukavičky, aby se nepodrápala nechtíkama, jelikož miminka se každý týden musím stříhat nechtíky, jelikož jim rychle rostou a pak se můžou třeba nějak drápnout, ublížit si, což samozřejmě nechci. Tak, pak takovýhle oblečení, co jsem vzala na ten pobyt vlastně v té nemocnici, ponoštičky, zase nějaký rukavičky. Čepička, jelikož je potřeba být teple, aby byla hlavička. S tím, že pak tady mám ještě takovýhle svetýrek, bílonkej, bodíčko bílý. Teď mi to vypadlo, úplně teď nevím, prostě pak takovouhle krásnou taky, krásný obleček, který nevím, jak se nazývá. Pak kalhoty, takhle maličký. Zase další tričičko s volánkama. Takhle krásný. Mám toho teda víc, protože budu chtít asi oblíkat do svýho. S tím, že teda počítejte i v rámci toho, že miminko má první dny takhle smolku, takže to hovínko je fakt černý, takže to zašpiní rychle. Takže pokud si nechcete úplně zničit oblečení toho miminka, tak nedoporučuji. Ale já s tím počítám a všechno jsem tak nějak brala z druhé ruky, takže by toho úplně škoda není, když to oblečení je fakt krásný. A ty miminka z toho vyrostou do 3 měsíců, za měsíc musíte měnit oblečení a prostě to tak rychle uteče a rychle se to spotřebuje a už to nebude potřeba, takže mi je toho líto. Takže určitě podpořím radši něco takhle z druhé ruky, když mám tu možnost. Budu mít vlastně jenom takhle 2 tašky. Přítelovi tašku nebalím. Ten si zabalí sám. Přítel si tam zabalí případně možná nějaký jídlo s sebou, nějaký podpůrný psychický balíček v rámci cigaret, nebo já nevím. Ale prostě přítelovi nic nebalím, nepotřebuje nic, klasický chlapi nepotřebují nic kromě jídla, pití a ať se hlavně z toho psychicky nesroutí. To je moje přání, že balit mu nic nebudu. V podstatě pro tohle video všechno. S tím, že teda jsem moc takhle ráda, že jsme to spolu už nějak shrnuli a zároveň teda byla bych ráda i za nějaký náměty, co by vás třeba zajímalo. Furt si myslím tak nějak v rámci toho těhotenství ještě stihnu něco natočit. Mám ještě měsíc do termínu. Takže třeba klidně nějaký shrnutí těch trimestrů, city, nebo jak nějaký probíhá moje příprava na porod. Takovýhle rady, jelikož jsem absolvovala třeba nějaký kurzy, tak by vám to mohlo pomoct. Čerpala jsem spoustu informací z knížek, z videí a podobně, takže něco jsem si tak nějak nastudovala, což mi třeba pomáhá být víc v klidu, jelikož fakt se nestresuju z toho porodu. Vím, že to přirozeně bolet bude, nebudeme si nalhávat, že to nebolí,
ale když tu člověk tu bolest jakoby přijme vnitřně a nechá to ten porod jako prožít, ne přežít, když se s tím stotožní, což samozřejmě nevím, jak to bude, ale mám tak nastavený, že ten porod chci prožít, vím, že to bude bolet, ale dělám nějaký maximum pro to, aby to bylo třeba v pořádku, co nejvíc hladký, tak prostě víc za sebe neudělám, takže tím pádem můžu být spokojená a vědět, že v hlavě jsem proto nemohla udělat třeba víc a podobně. Takže klidně nějaký náměty, jak říkám, vůči tomuhle ještě stavu, co mám. Děkuji za váš čas, pokud jste dokoukali do konce, což je úplně skvělý. A uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, mějte se. Bye bye.